Kaunosaty, kterého mám tady na triku, je jedinečný druh opice, kterého nenajdete nikde jinde než na ostrově Borneo. Je to tedy endemit ostrova Borneo. Borneo je třetí největší ostrov světa, ale kahou neobývají jeho celou rozlohu. Jsou vázaní na hodně specifický typ prostředí, a to jsou mangrové pralesy podél mořského pobřeží a lužní lesy podél břehu velkých řek. Kahou se živí mladými listy stromů a nezralými plody. To je potrava, která je těžko stravitelná a navíc obsahuje celou řadu toxických látek. Kahou se s tím vypořádávají díky symbiotickým bakteriím, které obývají jejich velký složený žaludek, který vlastně připomíná složený žaludek krávy. Pro jejich velká břicha a velké červené nosy jim domorodci na Borneu říkají monět blanda, čili holanďanská opice. Jejich velké nosy se pravděpodobně vyvinuly v průběhu procesu pohlavního výběru. Mají je jenom dospělí samci, kteří si hájí harémy několika samic. No a právě ten velký nos je pravděpodobně jedním z znaků, podle kterých si samice svoje partnery vybírají. Kahou nosatí dnes patří mezi ohrožené druhy. Jejich přirozené životní prostředí totiž rychle mizí kvůli zakládání rybníků na farmový chov krevet a ryb, expanzi plantáží olejné palmy a rozvoji průmyslu. Yeah.